Otevřená hudba, tak to. Nejde za příčat. Takhle, ano, to je ono. A teď ruka, to je ono. Přesně, to je ono. Tak to vypadá. Ano, ty můžeš a jít trošku blíž, aby to vidět, aby... Akce. Jsi nějak na koni, co? Ať to kole hoří. Jak ty si umohli před 25 rokami. Dobře. A co jsi? Bubaxi, ano. A jak straší bubaxi? To nikdo nepozná, co to je. Ano. No, to bude dobře. Jo, tak ty zahrabuji. Já jsem větší kubák na tu papíru. Možná se nepopraví. Mi dica, lei ha visto ossessioni e io gliele incarico il mio caratterino, tutte le inquadrature che aveva copiato dal manuale. Ci fu un silenzio di tomba. Mi raccontò poi Germi che tutti quanti dicevano questo lo caccia via, pedati dal carattere di Luchino. Luchino mi guardò e mi disse: Franco, lei è un